Dobré dopoledne, vážení posluchači, je středa 21. června, je 5, respektive už 6 minut po 10. hodině a to znamená, že je tady pořad na place. A rok se s rokem sešel a já mám tu čest tady přivítat mě obzvlášť milého a vzácného hosta i mého jmenovce Martina Nečase. Zdravím pěkně. Ahoj Martine. Pro ty, kteří se neorientují, tak samozřejmě Martin Nečas je útočníkem Caroliny Hurricanes. Říkám to správně, tu výslovnost? Já myslím, že jo. Hele, ohledně té výslovnosti, protože pochopitelně sleduju noční zápasy, co to jde v NHL, protože to většinou bývá v noci. A ono je to těžký, když je člověk celý den tady v pracovním procesu a potom ještě v noci má koukat dlouho na hokej, tak si třeba udělám jako ráno, jenom takovou jako svodku, jak se hrálo. A mě teda fascinuje, že Američani už si zvykli v televizi říkat tvoje jméno správně. Že neříkají Nikes, říkají Nietzsches. Jo, tak trvalo to pár let, bylo tam nazývali, nebo říkali mi, já nevím, 5-6 různýma způsobama, stejně na nějakým ještě stadionu, nebo na nějaký stadionech, pořád to říkají špatně, ale už jsem se to nějak tak zvyk a myslím si, že většinou už to vysledují správně. S těma jménama teď skončilo French Open, že jo, Karolína Muchová, úžasný výkon ve finále a hrála, myslím, semifinále a na tom kurtu ji ohlásili jako Karolina Mučová. A vím, že koukal jsem se na Eurosport a komentátor na Eurosportu poslal nějaký WhatsApp přímo jako na vedení French Open a řekl, ať ji vyslovujou správně. A on se opravil a řekl Karolina Muchová. Tak ono je to těžký, že jo, pro ty zahraniční nebo cizí státy vyslovovat naše jména správně. Po roce jsme tady a ty jsi měl jednu z nejlepších sezon ve své kariéře. Uhrál si 71 bodů v základní části, 7 bodů v play-off. Nesmírně se ti dařilo. Čím to? Tak nějak se tak sešlo. Já myslím, že měl jsem, už bych to začal tím, že po té minulé sezóně, kdy to nebylo ideální, kdy to samozřejmě nebylo dobrý, tak jsem byl namotivovaný a to, abych měl to léto co nejlepší. Už když jsem vlastně jel do Caroliny, tak už jsem se cítil jsem se na to, že tu sezonu budu mít dobrou. Cítil jsem se dobře na ledě od začátku kempu a nějak se tak sešlo a samozřejmě tím, jak jsem začal, jak jsem hrál, jak jsem se propracoval do nějaký role, kterou samozřejmě jsem vždycky chtěl hrát a byl jsem zvyklý a pak samozřejmě ty body přichází trošku snadněji, že hrajete na první přesilovce, první lineu, takže nějak tak ty okolnosti se zběhly dohromady a já říkám, já jsem měl připravený a ready na to, abych ukázal, na co mám a bylo to fajn. Teď, když jsme šli od garáže, tak si říkal, že nemůžeš moc chodit, protože v pondělí jsi měl suchý trénink a dostal si do těla. Zakládá se vlastně celá ta sezona na tom suchým tréninku v tom létě? Tak určitě jako z velký části, hlavně ten začátek sezony. Chcete tam přijet a když jste třeba mladší, tak chcete přijet a být tam co nejlíp připravený, abyste ukázali hned od začátku, že to v sobě máte a že jste dobře nachystaný a já myslím, že nebo pro mě určitě. Já se vždycky připravuju dost a samozřejmě, dokud to tělo slouží a je to o tom, že prostě to zdraví máte a nic vás nebolí, tak se člověk chce zlepšovat. Je mi teprve 24, tak to jsem chtěl říct, každý, dokud to tělo slouží, já to myslím v tom smyslu, že dokud po té sezóně nejste nějaký rozbitej a já nevím, řeknu, když máme 30, tak spíš chcete tak jako regenerovat a připravit to tělo zpátky na tu sezónu, aby jste byli ready, ale já pořád to beru tak, že se v tom létě chci zlepšovat a abych byl sezónou lepší. Vím, že ty jsi to prohlásil, protože jako už od dětských nebo juniorských let sbíráš jednu trofej za druhou a někde si prohlásil, že chceš se neustále zlepšovat. Jedna věc je fyzická kondice a tréninky suchý anebo na ledě a druhá věc je hlava. A já, když jsem tě pozoroval, tento ročník, tak najednou
tam byl úplně jiný Martin Nečas než minulý ročník. Byl tam sebevědomý, rychlej, naprosto suverénní hráč. Myslíš si, že je to i tím, že se něco stalo jako v tvým životě nebo v tvé hlavě, nebo že si to všechno tak sedlo dohromady? Ne, tak určitě jsem se snažil pracovat po té minulé sezóně na té nejenom na fyzické, ale i mentální přípravě, což si myslím, že... Co to znamená? No, tak samozřejmě začal jsem pracovat s Marianem Jelínkem, který je vlastně mentální kouč a mít tam nějaký prvky, co do toho zahrnovat a prostě říkat si před zápasem, co a jak, aby se to měl v hlavě srovnaný, takže řeknu příklad, když je jedno špatný střídání, tak aby to nebyla celá špatná třetina, ale ať je prostě to jedno špatný střídání, který vždycky bude. To se prostě stane, ale aby na to člověk zapomněl a hrál prostě tu svoji hru další střídání a neovlivnilo to na další zápas, takže, nebo na další třetinu. Takže myslím si, že ta fyzická stránka je hrozně důležitá, ale bez té hlavy ten hokej nejde hrát. Teď mě ještě fascinuje jedna věc. Samozřejmě rychlost, fyzička, vydržet celou tu sezónu, prostě makat, mít úspěch. A pak je vlastně ta práce s tím pukem, to hračičkovství. A ty si dával tak neskutečný góly, jak jsi spočkal, až se ti to otevře všechno. Prostě si přečůral ty obránce a dával si fantastický góly, jako byla to obrovská radost pohledět. Trénuješ jako tady ty dovednosti jako s pukem? Jo, tak já myslím, že to už od malečka trénuju a vždycky jsem na tom stavěný, abych měl dobré dovednosti, protože bez toho v té NHL si myslím, že to nejde. Když tam chcete být produktivní, dávat góly, a to si myslím, že asi každý. A samozřejmě pořád to trénuju v létě, hlavně v tom létě se snažíte pracovat na těch věcech. A v té sezóně už na to tolik čas není, spíš před těma tréninkama třeba na chvilku, ale já říkám v tom létě, když má člověk čas a prostě tu energii na to se zlepšovat, tak si myslím, že je to hrozně důležitý a pořád to posouvat dopředu. Máš třeba doma jako podložku na puk, bránu, na dvorku a prostě ve volných chvílích si to vezmeš a pálíš? Jo, já vlastně tady mám, nemám teda branku, tak chodíme střílet jinam s klukama, s kterýma trénujem, ale mám vlastně na terase mám plochu, kde vlastně občas jdu z hokejku a zamíchám si, nebo říkám, když je čas, tak tam chvilku jít zamíchat si a samozřejmě ty ruce jsou potřeba a je potřeba to pořád vylepšovat. Už to poslal sousedům do okna? Já myslím, že když jsem byl menší, jak jsem to posílal svým rodičům do okna, protože jsem střílel tam ze spodu a byla taková mes a když jsem to trefil třeba o břevno, tak to jim tam občas přiletělo, ale já to asi, to už je dřív, když jsem byl menší, ještě jsem byl s rodičima, tak to by tak bylo, ale já říkám tady na terase, mám tam všude sklo, takže asi není úplně ideální střílet, spíš je to o to míchání. Míchat. No, ono je to strašně jako důležitý, protože já, který se tak jako rekreačně pohybuju kolem hokeje celý život, ale pochopitelně klasický rybníkář, tak vím, že jako to není úplně jednoduchý s těma rukama. Jo, tak já myslím, jako samozřejmě to je, pro každého je to tak, to je jak když já jdu hrát fotbal, tak vidím ty kluci, co dokážou s fotbalem, s míčem a to je prostě o tom, že tomu dávají prostě všechny čas, co můžou a já říkám, stejný to máme s hokejkou a s pukem. Akorát tady jsou hráči, kteří to mají víc stavený na nějaký fyzický hře, pak jsou hráči, kteří to mají víc stavený na té práci s pukem, že na přeslovce, když jste, tak potřebujete a mít ty dobrý ruce, mít tu trpělivost s tím pukem a to se snažím. A chytrost, inteligenci hráčskou. Přesně tak, to máme Češi v sobě. Martine, protože jsme jmenovci, že jo, tak, a já mám dva syny, tak jsem vždycky řešil, jaký jméno jim dát těm synům, aby pasovalo k tomu příjmení. A zarazil jsem se nad tím, že tvůj tatínek je Martin, tvoje maminka je Martina, ty jsi Martin, akorát tvoje ségra, tam jste teda uletěli, to už jste měli dotáhnout do konce. Měli jste jí dát taky Martina a byl by klid. Ale Martin Nečas se vlastně jako hůř vyslovuje, že musíš dvakrát říct N, jako Martin Nečas. Máš s tím problém, nebo lidi mají problém, anebo se představuješ třeba v obráceně Nečas Martin?
Ne, jak já se představu, mám asi Martinečas, tak jak normálně, ale nikdy jsem na tím ani tak nepřemýšlel. To, fakt jo? To mi říkáš poprvé, což, jako když se na tom člověk nezamyslí, jak je to pravda, ale říkám, to jméno jsem dostal, nevybral jsem si ho a jsem s tím v pohodě. No, dítě, jo, Martine, krásný jméno. A já mám nádhernou historku z 60. 70. let, já doufám, že ji můžu říct, a těch, kterých se to týká, se neurazí nebo nenaštvou, ale že jo, moje máma, já jsem byl malej a my jsme se kamarádili s takovou rodinou nebo s rodinama čtyřma, jedna z nich se jmenovala Kožnarovi, Kožnar. A jim se narodilo dítě a tehdy v těch 60. 70. letech syn, prostě vůbec ten tatínek samozřejmě nemohl být u porodu, tam ho vykopli ode dveří a pak čuměl někde dole na ulici a maminka ukazovala za 3 dny dítě přes sklo. A teď ona se vrátila, ta paní Kožnarová z té porodnice a říká tomu Laďovi, teda Laďa říká té Líbě Kožnarové, říká, prosím tě, my jsme se nedomluvili, jaký mu dáme jméno, jaký jsi mu dala jméno. Už to samo dneska vlastně, jak ženská přijde do jiného vztahu a 8 měsíců se neřeší nic jiného, než jaký jméno dát potomkovi. A ta Líba říká, no já jsem mu dala jméno Radek. A ten Láďa říká, Ježišmarja, Radek Kožnár, víš, jak se to bude blbě vyslovovat, Radek Kožnár. A ona říká, no tak se bude představovat v obráceně, no, Kožnár Radek. Což je strašně vtipný. No, to je jenom kolem těch jmén, mně to přijde totiž strašně jako zábavný, že Martin, Martina, Martin. Pojďme se vrátit ale zpátky jako do NHL, do Caroliny. Vy jste vyhráli vlastně... Tam je východní konference a metropolitní divize. A vy jste metropolitní divize a tu jste vyhráli se 113 body, Carolina. Já ani nevím, z kolika body, ale že jsme ji vyhráli. No, konferenci vlastně vyhrál Boston, že jo? My jsme vyhráli to naší, 35 bodů, myslím. To naší divize. No a vy jste měli našlápnuté jako hrom, jenomže pak přišla Florida. No, pak přišla Florida ve formě, no a nevyšlo to, no. První 2 zápasy v prodloužení oba 2 jsme prohráli, což... tu sérii asi rozhodlo, protože že jo, 2 zápasy doma, oba dva byly prodloužení, ten první měl jsem 4 prodloužení, ten druhý teda rozhodl rychle, ale pak už to bylo těžký, no. Jet na Floridu ve stavu 0-2 po těch 2 prodlouženích, pak jsme vlastně prohráli zase každý zápas o gól a bohužel byli o trošku lepší v těch klíčových momentech ten gol dovedli dát a zasloužili si to. Ona vlastně Florida tam prolezla s odřenýma ušima do playoff, ale loni zase byli tak našlápnutí a taky vyletěli hned v prvním kole v playoff a Kuba Voráček mi říkal, že to tak prostě někdy je, tak si vem Boston, že jo, ten 135 bodů vyhrál úplně všechno, neuvěřitelně našlápnuto a hned v prvním kole vyletěli. Jo, tak to je v tom prostě, já myslím, že v tom je ten NHL. Je radost se na to koukat, protože tam vlastně nevíte, jestli první vyhraje z posledně nebo ne, protože samozřejmě v té základní části je to trošku jinačí, ale v tom playoff ty týmy jsou hrozně vyrovnaný a přesně jak říkáš, ta Florida vyměnila pár hráčů, vlastně dostali toho Kačaka, který měl neskutečnou formu a prostě ten tým měli podobný, jo, proti minulý roku, akorát v té základní části první půlku neměli dobrou, pak do toho šlápli, se štěstím se dostali vlastně do playoff a pak si ho přenesli, Bobrovským chytal výborně, což vždycky je to o Golmanovi v playoff a říkám, zasloužili si to a v tom finále to Vegas už bylo lepší, ale jinak super jízda za ně. Co Radko Guda zbral na tebe ohledy? Jo, jako mi vždycky... Gudy mi vždycky říkal, ať nejezdím moc kolem něj, že na mě nechce moc čahat, ale samozřejmě to jsou takový vtípky, ale samozřejmě Gudy, když je na ledě, tak každý hráč v něm ví, že je kolem něj a dává si trošku prozor, protože je to nepříjemný, všechno dohrává, musí mít hlavu nahoře a je to prostě trošku jinačí, když on je okolo vás. On je takový chytrej, takový jako štírek, který tam vždycky ten zadek nastaví a člověk letí vzduchem. Jo, přesně, on se na to umí dobře počkat, samozřejmě velice platný hráč, kor takhle do playoff a myslím si, že Florida byla hrozně ráda, že ho měla, říkám, proti němu nepříjemný hrát, kor takhle prostě, řeknu, základní části, to není ještě takový, nebo člověk nehraje tak důrazně a ve všem, když on takhle hraje skoro furt, ale pak v tom playoff je to graduje
A říkám, je to nepříjemný proti tomu hrát. Já vlastně nechápu, proč ho Philadelphia vyměnila do Washingtonu a Washington ho vyměnil na Floridu. Si říkám, takovýhle úžasný back, to prostě jako málo takových backů je v NHL, aby byli takhle jako šikovní, chytří. A jak říká Kuba Voráček, říká, dneska přes obránce vlastně nemá šanci projít, protože ti obránci jsou tak vymakaní, tak to čtou tu hru, že ho musíš opravdu přelstít. A proto třeba tvoje dovednosti jako útočníka, který jako z nich uděláš úplný pitomce, když to řeknu natvrdo, prostě stojící kluky, kteří se dívají, kam se ten puk řítí, tak o to větší jako cenu máš jakoby útočník, že dokážeš jako takhle přehrát. Jo, tak samozřejmě, ta hra už je rychlá, jelikož každý rok se to zrychluje, mladší a mladší kluci, co přichází do ligy, tak je to každý rok trošku jiný a samozřejmě ty beci jsou chytří, všichni dobře bruslí a pokud tam nedojde k nějakému lehkému zaváhání, tak je to těžký přejít, ne, no to ví asi každý, ale říkám, proto tam jsou pak nějaké dovednosti, jak se to dá, ale je to těžký, není to, když jsou u vás dobře, mají vás načtený na ET, tak říkám, lepší třeba do kombinace, než jeden na jednoho, ale to záleží na dané situaci a to pak v tom zápase člověk musí vymyslet. Je známá věc, že v podstatě hodně důležitou roli, nejhlavnější hra je trenér. V Caroline je Brenda Moore, trenér. A vy spolu asi vycházíte dobře, protože je evidentní, že se cítíš dobře na tom ledě. Jo, tak já myslím, že on je fajn trenér. On je samozřejmě má respekt od všech hráčů, jakož to hrál. Vyhrál tam vlastně v Caroline Stanley Cup, což byl vlastně jediný 2000, myslím, 5 nebo 6. Mm-hmm. A prostě má neskutečný respekt ode všech. Já myslím, že je na to stavěný, aby byl hlavní trenér, protože nejenom, že má respekt, ale i prostě takticky a hlavně takový ty, jak to říct? Lidská stránka. No přesně tak, je rozumí tomu a chápe to, jak se ten člověk cítí v té dané situaci a i občas ty story, co nám říká před zápasem, jsou motivační, jsou super a říkám, já myslím, že všichni s ním jsou spokojení. Martine, ještě mě zaujala jedna věc a já si myslím, že se tě na to ptalo už spousta lidí, ale ty ses ocitnul po jednom hitu na střídačce soupeře a Nelson ti dupnul na hokejku a zlomil ti a ty ses naštval a jednu z mu vypálil. To jsi byl dost odvážný, když jsi byl v nepřátelském území, takhle tam byla celá střídačka a ty jsi mu dal dělo. Jo, tak to bylo v dané situaci, no, moc nám to nešlo ten zápas, plus tak jsme vlastně hráli bez golmana, já to nahodil a protože jsem nečekal, že bez golmana už nebude dohrávat, tak mě hodil na střídačku, nějak jsem, jako nebylo to žádný tvrdý hit, spíš mě tam přehodil a vlastně, že bylo to do prázdní, jak jsem chtěl hnedka na led, vzít si hokejku, najednou vidím, že mi tam láme. No, jak jsem mu tam jednou poslal, no, ale... To je sprostý, jako dupnout někomu na hokejku. No, tak jako s obou dvou stran to asi nebylo úplně, on měl vlastně ještě tu mřížku, že měl předtím nějak, nevím, co měl něco zlomenýho, takže... Jasně, takže vlastně nevypadalo to ani nebolelo. No, ale tak nevypadalo to úplně nejlíp, že ode mě, ale tak prostě v té situaci... Stane se a říkám, aspoň dobrý, že mě nechali odjet. No, ono skončit na cizí střídačce, to je jak když vlezeš nějakému cizímu psovi na dvorek, protože to je jeho teritorium a tam jako asi pravidla žádný neplatí, že jo. Prosím tě, posuneme se k dalšímu tématu a to je reprezentace. Ty pochopitelně, když můžeš, reprezentuješ na mistrovství světa a teď tedy tou hokejovou veřejností nebo vůbec celou veřejností otřásá kauza Jalonen, protože pojďme si říct, že letošní mistrovství světa nebylo úplně z nejpovedenějších. Jaký k tomu máš postoj? Tak hrozně těžko říct pro mě, protože já vlastně jsem pod ním nikdy nehrál a nevím, jak to tam úplně funguje. Samozřejmě vidím, jaký hokej nějak hráli nebo samozřejmě nebylo to úplně nejlepší asi pro oko fanouška, ale na druhou stranu minulý rok s tím vyhráli medaily, že jo? A pak tak. Konec konců to je tak všechno, na co se pak lidi ptají. Neptají se, jestli jsme hráli výborně nebo špatně, ale tak když odvezete medaily z toho mistrovství, tak je to dobrý. A říkám, na druhou stranu příští rok to bude v Praze, pak budou ty všichni hráči chtít přijet, bude to tady narvaný, bych řekl,
tím nejlepším, co budeme moct mít z toho, co vypadnou kluci, co vypadnou za NHL. A pak těžko říct, no, já nevím, přijde mi to trošku divný, že už tam byla nějaká druhá rada a pořád se neví, tak prostě buď ať ho vyměněj, nebo ať ho nechaj. A já myslím, že jak říkal Boras, že by měl dávat nějakou vizi, jak mají hrát příští rok. Přijde mi to divný, protože vlastně jak má dávat vizi, když neví, s jakým hráčem bude hrát, jak to bude. A samozřejmě záleží to na nich, jak to vyhodnotí a konec konců mě je to jedno, jestli když vypadnem s Carolinou a pojedu a budu hrát pod Karem nebo pod někým jiným, budu hrát stejně a říkám, na to mistrovství bych se těšil. Já si myslím, že těm hráčům je to v podstatě fuk, protože hrají prostě za Českou republiku a jaký je tam trenér, takový je tam trenér. Já jenom chci tak jenom shrnout, že vlastně když Kari nastoupil na post šéfa české reprezentace, tak spousta lidí tady říkalo, proč musíme mít Fina jako hlavního trenéra, když jsme hokejovej národ, jsme vítězové na Gána, máme tady tisíce různých jako skvělých hokejistů, kteří by mohli trénovat a tak dál a tak dál. Potom Kari vlastně udělal bronz, teďka je neúspěch, postavili se za něj vlastně jak Pasta, tak Voraz, tak Jirka Tlustej, teď zase je nějaká reakce Jardy Jágra na to, který je ve výkonným výboru. Myslím si, že se to zbytečně všechno nafukuje, že se z toho dělá obrovská bublina. Vládne kolem toho lehká hysterie. Teď teda Alois Hadamčík, mimochodem je dneska Aloise, takže všechno nejlepší k svátku, pane Hadamčíku. A Alois Hadamčík to teď jako musí zleva, zprava. Je to prostě takový zamotaný. Teď se vlastně jako neví, jestli bude Jalonen pokračovat nebo ne, to se dozvíme teď nějak 29. tuším, to z nich má vypadnout. Já poprvé ani nevím. No, já to taky pořádně nevím. A teď tam padají různý jména, jako je Rulík, jako je Růžička, jako je Šlégr a tak dále. A jsou to všechno spekulace. Přesto, kdyby nastoupil někdo novej, úplně nový jméno. Napadá mě jeden takový hráč, který už nemůže hrát a který prohlásil o tom, že by jednoho dne rád vedl reprezentaci. A tím hráčem je Jakub Voráček. Myslíš si, že by to bylo fajn? Já myslím, že u něj je to teďka ještě nereální, jelikož ještě sám neví podle mě, jestli, jasně, jestli samozřejmě ještě by se chtěl vrátit, ještě neukončil úplně kariéru, takže samozřejmě těžko říct, teďka je to asi nereální, ale do budoucna určitě vím, že baví ho takhle ten hokej komentovat, už jsem ho viděl párkrát ve studiu, tomu hokej rozumí se, myslím, že víc než kdokoliv jiný. A tam je to i o tom, já jsem si, že na tu repre, když přijedeš, tak je to o tom hlavně, že tam máš dobrou partu, cítí se dobře a prostě chceš tam jít vyhrát a ať je tam taktika jakákoliv, tak prostě pak si s těma klukama v lajně trošku sedneš, musíš si vyhovět, musíš se tam trošku sehrát a konec konců je to blbý říct, ale jak to mají Kanaděni, oni přijedou první týden, se tam tak trošku baví. Přesně tak. A pak najednou zapnou v tom čtvrtfinále a hrajou, ale říkám, je to o tom, aby jsme ten tým měli kvalitní a pak jaký trenér bude, tak musí tam mít hlavně v tom týmu pohoda. A když je tam ta pohoda a máme ty dobrý kluky, tak ten výsledek si myslím, že se vždycky může udělat. To je moje podotázka, protože já to nevím a rád bych se tě na to zeptal, protože ten reprezentační trenér vlastně nemá takovej prostor na to, aby trénoval, tak jako třeba klubový trenér, který pracuje s tím týmem celou sezonu, ale jde asi o to, aby měl nějaký charisma, aby byla pohoda, aby ten tým dobře poskládal a pak už ty kluky nechá hrát hokej, protože ho umíte, že? A není potřeba jako říkat je tam nebo onam, jde jenom o to určit si nějakou taktiku. Je to tak nebo je to jinak? Já za mě určitě. Je to úplně samozřejmě jinačí v sezóně v klubu. To je, si myslím, že úplně něco jinačího, ale na to mistrovství, já to beru i z mého pohledu, nebo myslím, že takhle je to často, vy chcete přijet a ten hokej si užít. A samozřejmě chcete vyhrát, to je to nejvíc, chcete vyhrát pro Česko, ale chcete tam přijet a je to po dlouhé sezóně, chcete z toho mít radost, chcete si to užívat, chcete hrát hezký hokej a prostě je to o tom, aby byla ta pohoda v tom týmu. A když je ta pohoda v tom týmu, tak si myslím, že třeba příští rok si myslím, že v té Praze tady bude mít dobrý tým. A přijedou si myslím, že tak
všichni, co budou moct, jelikož prostě tady moc kolikrát se vám za kariéru stane, že hrajete domácí mistrovství světa a říkám, pak je to o tom, jestli ty kluci v těch lineách sedli, aby to byla pohoda v týmu a pak si myslím, že o té taktice to až úplně tolik není. Jasně. Je touha každého hráče, každého hokejisty hrát za reprezentační tým. Narážím na ty omluvenky, ať už z jakýchkoliv důvodů, že ten nemůže, ten je zraněný, ten čeká dítě, blablabla. A nebo je tam třeba averze vůči třeba někomu v tom vedení toho týmu, nebo averze vůči trenérovi, nebo jakou to hraje roli? Tak asi to může mít trošku obojí, ale samozřejmě je to... Každý na to má trošku jiný názor. Já myslím, že když to beru z mýho pohledu, tak já bych nároďák asi nikdy takhle neodmítnul, pokud není to něco z těch rodinných důvodů, což je, nebo samozřejmě zranění, což já jsem byl zatím jednou, myslím, že mi bylo 18 nebo 19 a to jsem si samozřejmě užíval úplně neskutečně, protože jsem ještě vlastně nebyl ani v NHL, šel jsem tam z extraligy a já říkám, za mě je to čest hrát a kor v tom, když vlastně já jsem si zatím neměl tu čest moc zahrát, pořád jsme byli v playoff a nebyla ta možnost hrát, tak já bych samozřejmě hrozně rád jel a kor tady do Prahy, ale na druhou stranu ten člověk chce vyhrát ten Stanley Cup a to je asi to nejvíc. My jsme koukali tak po očku po Caroline a říkali jsme si, ježišmarja, kdyby přijel Martin Nečas, to by dostalo jako grády, protože spousta lidí a třeba i četl jsem teda jenom nadpis, neviděl jsem to video, ale Robert Reichl se Slávou Lenerem se taky ozvali, že Kari Jalonen měl k dispozici hráče, ale vzal tam hráče takový, jaký tam vzal. Potom všichni říkali, že hrála vlastně jenom první pětka, která dávala góly a ty další dvě, tři pětky prostě tak jako v podstatě statovali. Měl hráče nebo neměl hráče letos ve Finsku a v Estonsku? No, tak řekl bych, že jako nemyslím si, že ten tým byl tak silný jako já nevím, řeknu, když se podíváte, jak hráli proti, řeknu, ve skupině Švýcaři, tak za mě ty Švýcaři mají prostě, nebo letos měli kvalitnější tým. Měli tam prostě, když tak řeknu, tak už hvězdy NHL, třeba Kevin Fiala, že jo, Hischier, to jsou prostě všechno hráči, který prostě, ten Hischier kapitán New Jersey, který mu je teprve 23-24, Fiala, bod na zápas, to už jsou všechno hráči, který v tom NHL mají to odehraného dost a jsou tam vlastně v těch týmech hvězdy a samozřejmě ten tým si myslím, že ten český nebyl až tak silný letos a tím nechci snižovat vůbec extraligu, ale myslím si, že prostě určitě není extraliga tak silná soutěž jako nějaký ty jiný ostatní evropský a to je pak jasný, ty lepší hráči z extraligy odchází do Švýcarska nebo prostě do Finska, Švédska a myslím si, že těch kluků třeba ty Švýcaři měli tam takhle víc. Je pravda, že když jsem sledoval playoff jako české ligy, tak to byl nádherný hokej, úplně nádherný, já jsem úplně byl blahem bez sebe a pak ty kluci, jako část z nich přijeli na mistrovství světa a najednou byli úplně jako nebylo o nich vidět, slyšet, najednou ten drive nebo to, co oni dokázali v tom playoff, bylo pryč a najednou se projevilo, že Švýcaři, Lotyši, že najednou ty týmy, které jsme kdysi poráželi 13-0, 15-0 a tak dál, tak najednou jsou prostě na bednách a my se jim díváme na záda. Jo, tak tam je to, myslím, že zrovna ty Švýcaři určitě mají velkou kvalitu a pak zase ty Lotyši, že hráli doma, to je zase podle mě trošku něco jiného. Ty si myslím, že to nebude tak, že další šampionát budou zase takhle v semifinále něco takového. To si myslím, že byla ne náhoda, ale samozřejmě to bylo podpoření tím, že hráli doma a byli v takové té formě. Euforii, ale samozřejmě prostě je to něco jináčího, když hrajete extraligu, pak přijedete na to mistrovství a jestli jsme tam měli dvě liny z extraligy, tak samozřejmě je to pak těžší a než se na to člověk trošku zvykne na tu větší rychlost a všechno s tím spojený, tak to chvíli trvá. Ještě malinká douška k tomu mistrovství světa ve Finsku letos. Je pravda, že jsme měli smůlu na zranění, na dost klíčový hráče, co si o to myslíš? Jo, tak já myslím, že to je úplně jasný. Po tom prvním zápase, kde prostě byl, nevím, v kolikátně se přesně zranil Lukáš Sedlák, ale Filip Chytil byl vidět hnedka v prvním zápase, že tu
že ten hokej, když je na ledě, tak většinou se hraje s pukem na naší hokejce a bylo vidět, že tam prostě dominuje, nebo že byl vidět dost a pak, jak říkám, bohužel zranění, pak vlastně naši první dva centři se zranili a to je taky velký, velký rozdíl, že jo. To je ohromná škoda, protože právě tihle dva tvořiví hráči a skvělí hokejisti se bohužel teda zranili a odjeli domů. Pech. Prosím tě, Martine, já nemůžu se tě nezeptat a zajímá mě právě tvůj názor, protože je ti 24 let. Angažmá Rusů v NHL. Je to téma, který tady otřásá poměrně hodně. Nejedná se jenom o hokejisty v NHL, jedná se o všechny ruský sportovce. Zakázat, nezakázat, jak zakázat, někde to jde, někde to nejde. Dominik Hašek, velmi vyhraněný, ten neustále volá potom, aby všichni ruští hráči opustili NHL, aby všichni čeští hráči, co hrají v KHL, už nikdy nehráli za reprezentaci, to tvrdí Jirka Hrdina. Je na to spousta názorů, některý jsou vyhraněný, buď doleva nebo doprava, některý jsou volnější. Co si o to myslíš ty? Tak já chápu nějaký tyhle názory, ale na druhou stranu v tom NHL ty kluci mám vlastně, my mám vlastně stálýho vlastně jednoho Rusa, což je Andrej Svačnikov a já konec konců s tím jsem vlastně tam nejlepší kamarád a prostě on k tomu má taky názor, on nechce tu válku, no není prostě, to není jeho rozhodnutí a bohužel, když to já říkám, tak je teďka Rus a něco takového tam v NHL bylo. Vlastně když to začalo, tak o tom se tam mluvilo, že by tam třeba nemělo být nevím, takovýho, ale na druhou stranu prostě ta země je velká, tam to rozhoduje jeden člověk a on za to prostě nemůže. Jo. A on to třeba říct do, já nevím, do rádia, do novin nechce nebo nemůže, nebo je to... By dostal přes prsty. Samozřejmě v Rusku je to trošku ještě jinačí, tam samozřejmě by viděli, že proti tomu protestujou, tak s tím moc spokojený nebudou a kdo ví, co se tam může stát, takže já myslím, že i kvůli tomu to ty ruský hokejisti neříkají a spíš se k tomu nevyjadřujou a za mě bych je nevylučoval, protože oni si to sami nezaslouží, není to žádný jejich rozhodnutí na tu válku určitě, nebo co já znám, jak to, tak to nepodporujou a bohužel. Pak je zářný příklad Alexe Ovečkina, který má neustále na svém profilu fotku s Putinem a spousta lidí mu to dává za zlý. Já se v tom nechci rejpat, já ani nechci říkat nějaký svůj postoj, od toho já tady nejsem. Jen jako ty snahy potlačit vlastně, já si to ani vlastně neumím představit, protože ty hráči v Americe, ruští, mají pochopitelně smlouvu s těma týmama. Kanadsko-americkýma. A neumím si představit, na jakým základě oni by jim ten kontrakt zrušili jenom kvůli tomu, že jsou vlastně Rusové. No, tak je to těžký. Samozřejmě každý na to má trošku jiný názor, ale jak já říkám, oni za to nemůžou a je pro mě zase úplně něco jináčího, když řeknu, když někdo hraje z Čechů vlastně v KHL, tak to je něco jináčího, protože jdeš do té země jako Čech, možná si tam vyděláš o něco peněz víc než někde jinde, ale na druhou stranu je tam válka a když tak řeknu, tak tam ne, že bys přímo tu válku podporoval, ale hraješ v té zemi, kde vlastně oni to... Která je agresor. No, která ta země je agresor a určitě ty nabídky měly i někde jinde než právě v Rusku a řeknu Švýcarsko, třeba výborná liga, výborný žití a to už je prostě na tom hráči, jak se rozhodne. No, když tam chcou tam být, ale říkám, v té repre teďka hrát nemůžou, zase vlastně tomu to ztratí, tu možnost hrát tu repre a samozřejmě ty lidi si je nebudou brát asi úplně za oblíbený hráče. Já se ptám na to, protože před rokem jsme tady seděli s Jirkou Hrdinou a bavili jsme se o politice, já se nechci bavit o politice, ale on řekl jednu věc, jako hokejista je taky člověk, herec, zpěvák, moderátor je taky člověk a nevidím jediný důvod, proč by se nemohl vyjádřit k tomu, co si myslí o různých tématech, ať už politických nebo společenských, jak všichni říkají, ty hrají hokej a drž hubu, ty hrají divadlo a nepleť se do toho. Já si myslím, že to je naše
občanské právo a dokonce povinnost se k tomu nějakým způsobem vyjadřovat. Teď, když jsi narazil na KHL, zase tady proběhla taková jako bouře ve sklenice vody, nebo nechci to zlehčovat, Alexej Jaškin, který hraje v KHL a chtěl by reprezentovat Českou republiku příští rok v Praze. A Alois Adamčík se vyjádřil něco v tom smyslu, že vlastně by proti tomu nic neměl, ale je to zase právě ovlivněný tím, že hraje v KHL a tudíž jako zákaz. Fascinuje mě to i z toho důvodu, že třeba biatlonisti vůbec, Wimbledon, loni, vůbec žádnej Rus, French Open, spousta Rusů. Pak tam pochopitelně dochází k těm kuriozním situacím nebo nepříjemným, kdy Ukrajinka hraje s Ruskou a ta jí nechce podat ruku, že no, s Běloruskou, s Arinou Sabalenkou, mm-hmm. která je fantastická. Já nevím, tím, jak se vlastně k tomu můžeme vyjádřit, nebo každý se k tomu může vyjádřit, i sportovci. A k tím, k tomu, jaká ta situace vůbec je, se do toho dostávají takový nepříjemný tóny. Do toho sportu, nebo do života. A já nevím, co s tím. Tak je to těžký, no. Každý si musí vybrat tu svoji cestu, jakou chce, a pak jakmile se vybere cestu hrát do KHL, tak teďka je to jasně daný, že v té reprezentaci nemůžou. Prostě během té války samozřejmě je to třeba u toho Jaškina je to samozřejmě trošku, je to takový, on vlastně, že jo, má nějaký předky z Ruska, takže on je vlastně napůl Rus, napůl Čech, reprezentuje teda Česko, vlastně má tam manželku v Rusku, takže vlastně hraje tam, ale pořád je národnostní Čech, takže musí chápat to, že když je takhle nastavený a on se rozhodl hrát tam, což samozřejmě hodně lidí bude kritizovat a není to asi v téhle době dobře, tak musí chápat to, že na to mistrovství třeba jet moc nebude a já popravdě nevím, kolik tam je dalších Čechů, jestli já taky nevím, jestli ale máme, vím, že někdo jestli byl. Máme dva, možná další, nebo vím, že tam byl, šel do Třince, nespomenu si na jméno, šel z KHL do Třince, taky mu to dávali diváci sežrat. No, pojďme opustit tohleto téma. Ještě možná poslední otázka, jak vlastně vnímají v Americe lidi celou tady tu kauzu, protože v Americe v podstatě málo lidí ví, kde je Česká republika, kde je Ukrajina, kde je Česká republika, hráči z České republiky, že jo, nebo díky vám už možná se trošku orientují. Jak oni se na to dívají, teda na ten konflikt v Americe? Tak, když říkáš tohle o tom, jako Čechu hrát vlastně v KHL, tak na tím se úplně nezaobývají, tam v NHL. Potom, jo, v NHL. V NHL. Jak se na to dívají Američani vlastně na celý ten konflikt tady? Protože je to na druhé straně země koule, že jo? Tak samozřejmě, hlavně za začátku, že když to bylo všude v televizích, tak to bylo hodně probíraný a samozřejmě všichni byli proti tomu, kdo by vlastně chtěl, že jo, válku v téhle době. A teďka samozřejmě, i když ta válka pořád probíhá, tak už to není tolik v televizích, nebo skoro vůbec to tam není v televizi, co jsem viděl, tak méně to lidi probírají a tak je to vlastně ze vším. Ta válka pořád pokračuje, ale tolik se to neprobírá a jak říkám, samozřejmě nikdo nechce, aby tam nějaká válka byla a musíme všichni doufat a věřit to, že to co nejdřív skončí. Pojďme od toho. Martine, jak si užiješ volno? Pracovně nebo jak si nejlíp odpočíneš vlastně? U sportu nebo na gauči? Tak po sezóně vždycky nějaký týden, dva nějaká dovolená, pak já většinou mám odpočinek aktivní, jak buď to hrát nějaký golf, nebo tenis hraju často a nějak to tak propojuju, takže teď už jsem měl 3 týdny volno, teďka od pondělí jsem začal trénovat, takže říkám, teďka jsem pár dní bolavej, ale na druhou stranu, když natrénuju, tak si tady užívám Prahu a Českou republiku a to je něco, co přes tu sezónu pak vždycky o tom sním a těším se na to léto. Martine, já jsem moc rád, že jsi přišel, moc rád jsem tě viděl. Přeju ti, ať svoje výkony vytáhneš ještě vejš a jsme na tebe moc pyšní a ať se ti příští rok daří v Caroline, protože jsi podepsal smlouvu na další rok a těšíme se, kdyby to vyšlo, na mistrovství světa v Praze, na tebe. Já děkuji moc a díky za pozvání. Naším dnešním hostem byl Martin Nečas.